Střední průmyslová škola potravinářství a služeb Pardubice má dlouholetou tradici a nadstandardní zázemí pro výuku. Nabízíme studijní obory zakončené maturitní zkouškou, analýza potravin a technologie potravin. Teoretická výuka je doplněna praktickým vyučováním v odborných učebnách a laboratořích. Chemické laboratoře jsou vhodně vybaveny pro výuku chemie a analytické a fyzikální chemie. V rheologické laboratoři se žáci učí provádět analytické rozbory potravinářských surovin a výrobků. Škola připravuje žáky na budoucí profesní uplatnění v technologickém managementu pekáren, cukráren, perníkáren, mlýnů a dalších potravinářských podniků. Dále v laboratořích a ve sféře ekonomicko-administrativní a na poskytování služeb v různých typech gastronomických a jiných firem a živností. Naši absolventi jsou výborně připraveni pro budoucí uplatnění v potravinářském průmyslu a ve službách. Úzce spolupracujeme s potravinářskými společnostmi a s dalšími partnery při zapojení absolventů školy do pracovního procesu. Naše škola má specializované učebny pro výuku informatiky, které jsou vybaveny počítači a datovým projektorem. Mají připojení k vysokorychlostnímu internetu. Moderní vybavení mají i 2 jazykové učebny, kde se vyučuje anglický a německý jazyk. Kmenové učebny v budově jsou vybavené novým nábytkem, počítačem propojeným s datovým projektorem nebo LCD televizí. Nabízíme také učební obory zakončené výučním listem: pekař, cukrář, kuchař, číšník a prodavač. Vybavení školních pekáren a cukrářských dílen je na vysoké úrovni a odpovídá náročným požadavkům na praktickou výuku žáků oboru technologie potravin, zpracování mouky. Ve škole vyrobená mouka a zhotovené pekařské a cukrářské výrobky se prodávají ve školní prodejně. Ta však neslouží jenom k prodeji výrobků ze školních dílen, ale i k výuce žáků, kteří si zde osvojují zásady jednání se zákazníkem a učí se prodeji. Žáci mají k dispozici odbornou učebnu pro výuku oboru kuchař-číšník, vybavenou barem a propojenou se cvičnou kuchyňkou. Naše škola nabízí i tradiční aktivity, sportovní víkendy, lyžařské kurzy, odborné soutěže a olympiády. Škola nabízí denní a nástavbové studium a možnost studovat v oborech středního vzdělání s maturitní zkouškou nebo ve 3letých oborech středního vzdělání s výučním listem, například v oboru cukrář. Nově se mohou žáci základních škol hlásit do oboru analýza potravin se zaměřením na výživového poradce. A takto se naši žáci prezentují na veřejnosti, konkrétně na soutěži Regionální potravina Pardubického kraje a na dožínkách. Bližší informace o nás najdete na webových stránkách školy. Budeme upřímně rádi, když o studium na naší škole projevíte zájem a rádi vás u nás přivítáme.